Hory, hory, dobrovody, pijem všechno kromě vody. Dejte vodku nebo rum, vypijem vám celý dům. A už jste byl někde? Ještě ne. Tak. Tak, pojď. Elinko, ty víš, kdo má dostat na zadek, děda? Kdo? Já, že? A ty jsi už dostala? Jo, a moc? Ty mrzkej, šup. Tak spolu. Dobře na ta slepička, slabílá vajíčka, obarví mě, vymaluju, všechny chlapce podaruju. Ty jsi vyhrála, říkala maminka, jako soutěž. Jakou soutěž? Sedněte. Já vám to chci pustit nějaké pohádky. Dobré, my půjdeme. Kdo chce tašku? Jak řekneš? Pavel, chcete kafe? Ne, nechci. Vojtka, napít? Joss, šťávu? Posaďte se, aspoň na chvílečku. Je toho hodně. Aspoň na chvilku se posaďte. Jdem? Ne, ještě chvilku. Co? Už jste byli u babičky? V Kašavě? No. Kdybyste tu přišli před chvílkou, tak tady byla úplná hruza v baráku. Tady přišla celá kapela. Však si to napřed to nechceš. Jeliko, napřed to odříkej. A jo? Spanilé z nebe pachlátko, vítej dítě zdávna přislíbené, z růžina vykvetlé poupátko, lilium z ráje sen přesazené, do může vychválit ti dost, tvou krásu a líbeznost. Vítáme tě, božské dítě, vítáme tě, děťátko, rozmilé pacholátko. Výborný. Ty jsi ale šikovná, že?